V Bystřici pod Hostýnem slavnostně otevřeli novou požární stanici, kde se přestěhovali místní profesionální hasiči. Tak profesionální hasiči v Bystřici pod Hostýnem začali fungovat v roce 1972 a tomu samozřejmě odpovídají i ty prostory, které do nedávné doby obývali a používali. Chyběl prostor na údržbu techniky, na umývání techniky. Ty garáže byly poplatné té technice, která v těch letech se vyráběla. To znamená, že nebyly tak velké, nebyl v nich prostor pro oblékání, předjízdou k zásahu a podobně. Podobně bych mohl mluvit o prostorech pro odbornou přípravu. Ty místnosti byly menší, některé z nich byly multifunkční, šatní skřínky se prolínaly s posilovnou a podobně. Prostě hledal si každý kousek místečka. Navíc jsme tuto budovu sdíleli dohromady i s dobrovolnou jednotkou, takže opravdu obě dvě tyto složky se musely uskromnit. Pátek 17. června byla pozvanými hosty přestřižena páska. Pro výstavbu bylo využito hned několik druhů financování. Ta největší část, asi 52 milionů, byla z rozpočtu České republiky, neboli ze státního rozpočtu. 5 milionů nám poskytl Zlínský kraj, za což patří obrovské poděkování. A oslovili jsme a byli jsme úspěšní v čerpání evropských dotací. Z operačního fondu životního prostředí jsme čerpali více než 13,3 milionů korun. Vše proběhlo také v kooperaci s místními představiteli města. V roce 2015 byl osloven mou osobou, že hledáme novou lokalitu pro výstavbu nové stanice, že ta původní už nám nedostačuje a pan starosta byl velmi ochotný a byl vytipován tento pozemek, který nám bezúplatně převedli. Město bylo od prvopočátku ujednání s hasičským záchranným sborem a zcela jednoznačně zastupitelstvo schválilo podporu tohoto projektu a věnovalo hasičskému záchrannému sboru 3000 metrů pozemku, což je zhruba v ekonomickém pojetí asi 5 milionů korun v Bystřici pod Hostýnem. Město již nyní má jasnou vizi, jak naloží s původními prostory. Ze stávající hasičskou zbrojnici máme plány samozřejmě nachystané a v podstatě možná i zrealizované. Počítáme s tím, že prostory, které uvolnili profesionální hasiči, se předají jednotce sboru dobrovolných hasičů, to znamená ti, kteří vyjíždí s těmi profesionálními hasiči a vyjíždí zhruba 40krát za rok, takže v podstatě dá se říct, že téměř každý týden je výjezd. To jsou ty prostory, kde byli stávající hasiči a ty prostory, které uvolní zase dobrovolní hasiči, nabídneme. Byli tady portáši a valaši, tak nabízíme je valachům, ti na ně čekají a chceme je nabídnout i základní umělecké škole pro obor bubeník, protože nemají odpovídající prostory. Výstavba nové budovy započala v listopadu roku 2020 a byla postavena dle nejnovějších standard. Je postavena v pasivním standardu, znamená to, že máme vlastně částečně pokrytou spotřebu elektrické energie, fotovoltaikou, máme solární panely, máme zelenou střechu dokonce, budova je třípodlažní, z toho první podzemní podlaží je částečně jakoby z podzemí. Nachází se zde garážové prostory a veškeré technické zázemí pro speciální služby, jako je technická služba, chemická služba a strojní služba. Jsou zde skladové prostory, dílenské prostory, mycí box, který je ale uspůsobený na případné další speciální vozidlo. Garáže nabízejí dostatek prostoru, aby zde byla zaparkována všechna hasičská vozidla. Dvě cisternové automobilové stříkačky, jeden dopravní automobil, jeden velitelský automobil. Potom máme ještě užitkové vozidlo a ten mycí box očekáváme v blízké budoucnosti, že bychom mohli mít výškovou techniku. Podlaží pak nabízejí zázemí pro všechny hasiče a jejich vedení. Co se týká prvního nadzemního podlaží, tak to je takové velitelské. Mají tam svoji kancelář velitele družstev a velitel stanice. Potom je tam inspekční takzvaný hostovský pokoj, takže kolegové z celé republiky, pokud by potřebovali přespat u nás, tak mohou. No a v tom druhém nadzemním podlaží tam mají zázemí veškeré od kuchyně přes školící místnost, sociálky, ložnice, prostě zasahující hasiči na dané směně. Na dané směně slouží 5 hasičů plus velitel stanice, minimální stav je ovšem 4, takže jeden z nich si může vzít dovolenou. Co se týká sportovního zázemí, tak máme v tom druhém nadzemním podlaží je posilovna a tady ve venkovních prostorách, kde se nacházíme, tak máme víceúčelové sportovní hřiště.
Velkou změnu vidí místní hasiči například v nové školící místnosti. Závěrem hasičům všichni popřáli, ať se jim na nové stanici dobře slouží a hlavně mnoho zdraví při jejich výjezdech. Já bych popřál hasičům samozřejmě klidný život tady na této krásné zbrojnici a pokud možno co nejméně výjezdů, protože víme, že hasiči jsou u všeho, ať je to požár, nebo je to povětrnostní problém nějaký, spadnutá střecha a tak dále, takže popřál bych jim, aby těch problémů bylo co nejmíň, aby samozřejmě ty výjezdy byly bezpečné a aby se všichni vrátili ve stejném počtu, jak vždy odjedou, protože je to povolání, které je velmi nebezpečné. Z Bystřice pod Hostýnem Markéta Plačková.